Ahoj všichni, já vás vítám u pokračování mých šopaholických radovánek. V minulém videu jste viděli, co jsem si koupila za doplňky a tady bude vlastně oblečení, které jsem si koupila. Takže, abych to zase neprotahovala, tak rovnou začneme. První kousek, který tady mám, je takováhle košile, je to taková ta prodloužená, že vepředu je teda kratší, vzadu je takhle delší, já doufám, že to uvidíte. Je propínací, bílá, s pusinkama. Kupovala jsem ji v New Yorku, takový hrabárničce už skoro, prostě na takovým tom letním výprodejovém stojanu, kde byly samý takový ty letní trička, hrůzně jako podprsa, že jo, crop topy a tak. Na tuhle košili už jsem tam koukala díl, no a když byla za plnou cenu za 179, tak ne, že by to bylo nějak drahý, ale prostě mě zase až tak nezaujala. A potom prostě, když jsem tam byla, viděla jsem ji za 79, tak jsem si říkala, že bych ji mohla jako nějak využít a jako dokonce už k ní mám něco vymyšleného. Takže nakonec jsem ráda za to, že ji mám a za 79 korun prostě proč ne? A další kousek je takováhle sukínka. Je teda růžová, jak vidíte. Já jsem snad úplně ve svém prvním videu říkala, že růžovou nemusím, ale celý můj blok je růžový a pár kousků už jsem si koupila takhle růžových. Ale já nevím, mně se ten akcent prostě nějak jako líbí teďka poslední dobou. Když se to vezme vlastně k nějakým vhodným věcem, tak si myslím, že ta růžová tak jako hezky zapůsobí a ne vždycky musí vypadat jako barbínovsky. Pokud se kouknete blíž, tak ona má takovej jakoby vzorek, jsou na ní růžičky. A jinak je to vlastně takový ten typ sukně, který má dole takovýhle jakoby volánek. Ten volánek tak trošku odstává, takže to dělá takový ty hezký tvary, prostě dole takový roztomilý. Stála teda 349 korun, ale kupoval mi ji přítel, prostě se mu to na mě líbilo, takže už tak nějak vymýšlím, k čemu si ji vezmu. Další věc, co tu mám, je mikina. Ta je kupovaná v H&M, stála 249 korun. A líbila se mi kvůli tomu nápisu tady jakoby na ramenou a u krku. Takhle dohromady celý to dává Brooklyn. A doufám, že to vidíte, ale když tak takhle jako posunu, protože nevím, jestli to zabírá celý. Snad jo. Kupovala jsem si ji kvůli tomu, že si chci vzít takový džínový sukínce, která má právě taky dole takový ten odstávající volánek. A myslím si, že dohromady s nějakýma kozačkama a pod kolenkama to udělá takový ten příjemný, jak bych to řekla, myslím, že se tomu říká college style, prostě takový ten jako študákovský. A teďka na zimu, že si myslím, že to jako bude docela hezký, nebo na zimu moc ne, spíš jako na podzim to bude docela hezký. Ty mikiny tam mají teďka v H&M docela fakt pěkný. Já jsem teda koukala na netu ještě na jednu, by tam měli mít takovou jakoby leopardí a s nápisem tady přes prsa spoiled. A tu tam za boha prostě nemůžu najít. Já už jsem se tam na ní i ptala. A oni říkali, že na netu bývají ty věci, to oblečení, že tam bývají prostě uvedený nebo jakoby zveřejněný dřív, než to dojde k nám. Takže furt tak nějak jako čekám, až tam ta leopardí dojde, protože si myslím, že takhle na ten podzim jenom pod křiváka by byla moc hezká, ale furt tam není. Takže zatím mám jenom tuhle brooklynovskou. Další věc vám bude možná trošku povědomá z nějakého mýho předchozího videa. Jsou to tyhle ty skater šaty, nebo skater dress, jak chcete. Já jsem si kupovala vínový. Tenkrát jsem opěvovala, že jsem jako sehnala tu barvu, kterou jsem chtěla. Tenkrát jsem je kupovala za 300, no a Terranova teďka měla výprodeje, tak jsem si řekla, že si koupím ještě jedny. Ty stály teda 159 korun. A i když mám ještě jedny toho samého typu, tak jsem si říkala, že když mi jakoby tenhle ten typ jde, nebo on jde skoro každým, prostě to udělá ten hezký tvar těch přesýpacích hodin, tak si koupím prostě ještě jedny za těch 150 korun. A zrovna zelená si myslím, že teďka na podzim bude hezká. Pokud jste viděli mý druhý video, teda mý druhý, pokud jste viděli mý minulý video, tak jsem si nakoupila spoustu hnědých věcí a hnědá a zelená tak nějak jako k sobě jdou. Do toho mám ještě jako ty zrzavý vlasy, takže si myslím, že ty šaty budou hezký. Víc už jsem jich teda nenakoupila, víc už je kupovat nebudu a těším se, až si je vezmu. Další věc, co tu máme, je tričko z Tillyveilu. Já jsem kdysi říkala, že už si nechci kupovat věci s nápisama, s potiskama, že už si chci kupovat takový jako no, prostě víc slečnovský věci, ale zase na druhou stranu si říkám, že když se jako
tričko s potiskem hodně nějak jakoby sladí, tak to může působit dobře a nemusí to působit vyloženě teenagersky. A tak jsem si koupila takovýhle tričko v Televailu. Líbí se mi ty barvičky, že tam je ta červená, černá, je tam tyrkysová, fialová, jinak je teda bílý. Za původní cenu bylo za 319 korun, pak bylo za mě na 159, jak tady vidíte. No a za tu cenu jsem si ho prostě koupila a plánuju ho právě pod nějaký sáčko nebo i křiváka. A pokud jste koukali na mý minulý doplňkový video, tak právě k němu chci takový ten humpolácký náhrdelník, ten řetěz, co jsem ukazovala. Já si myslím, že k tomu hezky půjde. Takže takovýhle tričko s potiskem Televail. Další kousek, který tady mám, je z New Yorku. Je to vlastně, já ani nevím, jestli tomuhle to můžu říkat cardigan, jo. Pro mě cardigan je spíš svetr. Nevím, jak se říká jako přesně tomuhle, tak když tak mi napište do komentářů, jestli je to taky cardigan, nebo se tomu říká jako nějak jinak. Když tak se omlouvám, prostě budu tomu říkat přehoz, jo. Protože je to z takový úplně tenoulinký látky, když se koukněte, já nevím, jestli to uvidíte, ale tak jako skoro úplně prosvítá. Je to prostě takovej ten jakoby dlouhej pláštík přes nějaký tričko nebo tílko. Já jsem právě přemýšlela, jestli si ho koupit nebo ne, protože takovýhle věci moc nenosím. Ale zase na druhou stranu, já jediný, co jakoby teďka mám na nošení přes trička, jsou mikiny. A zase mi nechce nosit pořád mikiny. Ale přece jenom na ty ramena, jako občas, když se slíknu někde, tak to něco chce. Takže jsem si právě koupila v New Yorku takovejhle pláštík v černý barvě. Takže ty ramena, ty ruce to schová a zahřeje. Stálo 179 korun. S New Yorkem ještě nekončíme. Koupila jsem si tam dvě mikiny. Jsou to takový ty crop topový mikiny, když to tak řeknu. Prostě takový ty jako do pasu. Jedna je takováhle červená. A druhá je vlastně ta sama, jenomže černá. Já jsem si kupovala z toho důvodu, protože jsem si nakoupila teda nějaký takový ty skater skirt do pasu a nemám k ním prostě co vzít. Mám jeden jediný bílej kropnutý svetýrek a to se prostě nehodí pořád. Tak jsem scháněla nějaký teda svetr, taky kropnutý nějaký teda jiný, třeba v té černé barvě, aby se mi to hodilo. Ale bohužel jediný, který jsem tak nějak viděla, byl v H&Mku. Byl černý a stál, myslím, nějakých 800, což za to fakt jako nechci dávat. A pak jsem teda viděla v New Yorku, tam měli snad nějaký tyrkysovej, růžovej, možná šedivý, jestli nekecám, ale ten stál, myslím, že 249 korun. Byl to šílený materiál a už, když to prodávali, tak byl vykejdaný. Takže jsem si říkala, no tak Ježíš Maria, tyjo, tak pokud si ho jednou, dvakrát vezmu, tak jak bude vypadat potom, když tak vypadá už teď, jo. No takže jsem si koupila v New Yorku takovýhle dvě mikiny, takže hold prostě k těm sukním nebudou svetírky, ale budou mikiny takhle s kapucou. Ale myslím si, že i tak to bude vypadat docela hezky a nebudu to teda nosit jenom k těm sukním, budu to nosit i ke kalhotům. Pod to nějaký tílko, já jsem to vlastně už zkoušela, fakt to vypadá jako hezky, když to má takhle do toho pasu. Samozřejmě, že to není jako úplně nějak extra na zimu, jo, samozřejmě, že na zimu člověk potřebuje schovat ten kříž, aby nenastyt, ale na tohle počasí si myslím, že to ještě půjde, když budu mít právě pod tím nějaký tričko, tílko, přes to bundu, tak to bude dobrý. Další kousek, který tu mám, je z Kenvela. Kenvela je teda obchod, který už tady, jak jsem se dozvěděla, úplně nějak zaniká, nebo tady v Praze teda, v jiných městech bude, ale tady v Praze je, myslím, už jenom v Metropoli, pokud se nemýlím, a v Edenu. Teď jsme tam viděli s přítelem jako šílený slevy, takže jsem se tam prostě šla podívat i s ním. No a říkala jsem si, tyjo, když jsou tady takový slevy, tak prostě něco vyberu. Bohužel jako jsem tak nějak pochopila, proč tady to Kenvelo zaniká, protože tam se vybrat snad už fakt nedá. Opravdu basic kousky, jako trička, tílka, to ještě jo, to ještě jde. Ale jinak jsou tam věci prostě jak pro malé děti, jako samý Mickey Mouseové a vůbec nějaký takový ty kartunové postavičky. Opravdu si tam člověk moc nemůže vybrat, ale byla tam jedna věc, která se mi teda líbila a zase je to tričko s potiskem. A je to takovýhle tričko s Rihannou. Já prostě miluju Rihannu. Líbí se mi teda její písničky, i když já jsem teda spíš jako na metal, ale Rihanna je taková jako výjimka, má hrozně příjemný hlas. A líbí se mi samozřejmě jako ženská, protože je prostě krásná. A na tomhle tričku má právě ještě ten účes, který mě se na ní líbil nejvíc.
A líbí se mi samozřejmě ty barvy, jako nebudu nosit tričko jenom kvůli tomu, že je na něm Rihanna, to ne, ale tak byla na něm Rihanna a jsou na něm barvy právě ta jakoby oranžová, fialová a černá. Stalo 200, no takže jsem si říkala, tak na rozloučenou, když karneval končí, tak si tam koupím takhle jako jeden kousek a musím říct, že jsem to taky jako zkoušela, k roztrhaným džínám a k pásku, k takovému hnědýmu. A vypadalo to fakt hezky, takže zase pak koukněte do outfitu, pokud vás zajímá, jak tohleto tričko, takový možná trošku pro někoho infantilní sladím. Další věc, kterou tady mám, je z New Yorku a mám z ní hroznou radost. To je takovýhle křivák. Já jsem už asi někde říkala, že miluju křiváky a strašně nerada se jich vzdávám na zimu. Já jsem měla totiž doteď jenom samý takový ty do pasu, jo, že jsou spíš na jaro, na léto, když je nějaký chladnější večer, na podzim teda s nějakou mikinou, ale na zimu už tam byla fakt zima. Rozhodla jsem se, že na tuhle zimu se toho prostě nevzdám, jelikož jako minulá zima nebyla nějak extra, tak jsem si říkala, že neprohloupím, když si koupím takovýhle oversizeovýho křiváka. On je fakt teploučkej, nevím, jako jak to ukázat, jo, ale fakt jako hezky, hezky vyteplený. Takže si myslím, že to, že se nebudu muset vzdát na zimu svých oblíbených kožených, nebo jako v úvozovkách kožených, koženkových bund, je docela reálná představa, pokud bude ta zima jako minulý rok. Stál teda 800, ale zase na druhou stranu na to, jak je vyteplený, se mi to nezdá moc. Protože jako teďka před zimou vůbec koupit jako nějakou bundu nebo kabát nebo i prostě jako toho křivák jako za takovýhle peníze fakt jako není moc. Zkrátka byl to takovej můj sen. Pokud chcete vidět nějaký detaily, tak takhle na rukávu má zipy, pak má takhle pásek dole. Jo, má takhle takový ten křivákový styl toho límce, má tady různý druky, pak tady na ramenou má ještě prostě tenhle jsem pásek na patentek, nevím, jak tomu říct. Jako je fakt moc hezky propracovaný, je takový těžký a myslím si, že v něm bude teploučko. Je teda oversizeový, takže jsem měla z začátku trošku strach, jak to bude vypadat, ale v krámě, když jsem si to zkoušela u plain jeanám a u plýmu tričku, na to jsem měla ještě nějakou mikinu, tak vypadal fakt dobře, že to vypadá tak jako ležérně, jakože hele, je mi to fuk. Ale dá se samozřejmě sladit i tak, aby to vypadalo fakt jako hezky a módně. Takže z toho mám strašnou radost. Další věc z New Yorku je takovejhle kabátek. Já vlastně nevím, jestli tomu vůbec můžu říkat kabátek, jo. Protože ono je to takovej jako spíš mikinový styl. Kupoval mi to teda shodou okolností včera přítel. No. Nevím, co k tomu mám víc dodat. Jako já na takovýhle typy věcí vůbec nejsem. Jako teď jsem mluvila o křivákovi, že jo? Takže doprčit tohle a já? Ne, jo. Ale přítel se mnou šel do obchodu a první, jako na co narazil, je, hele, to je hezký, že jo. A já jsem měla slíbeno teda, že mi něco koupí. A tak jsem si to teda tak nějak jako kvůli němu vyzkoušela a nevypadalo to úplně zle. Takže jsem říkala, no tak fajn, takže teda si to nechám koupit. Pokud si můžu říct takhle úplně blbě, ale prostě přítel říkal, že mi něco koupí, že si můžu vybrat, co chci. Jenže samozřejmě, jak si má člověk vybrat, co chce, když pokaždý, když mu jako něco ukážu, tak řekne, Ježišmarja, to vypadá jako hadr. Já jsem totiž ukazovala kardigan. Pro něj je to prostě hadr, jo. Prý to vypadá jako kobereček, který máme v koupelně. A já nevím co, jako utěrka. A ten se mi fakt hrozně líbil. Líbil se mi právě po ty křiváky. Jsem si říkala, Ježišmarja, to by bylo tak hezký. No, ale když mi říkal tohle ston, tak jak si to pak člověk může koupit, že jo? A ještě ke všemu za jeho peníze. Samozřejmě, že kdybych si to kupovala za svý, tak se na ně vyprdnu, prostě si ho koupím. Ale když mi někdo chce koupit něco, tak jsem ráda, když se mu to aspoň trošku líbí, protože prostě je mi blbý s tím jít tý pokladně, aby mi to zaplatili, když jemu se to vůbec nelíbí. Já vím, že je to blbost, jako já to budu nosit. A přítel taky samozřejmě říkal, ty jsi si mohla vybrat ten kardigan. Ne, že bych si nekupovala věci, které se mi líbí, i když jemu se nelíbí. Já to většinou dělám, ale bylo mi to blbý, když do mě jako měl zainvestovat on. Přítel jako ten byl úplně nadšený, ten miluje bílou barvu, takže všechno chce bílé ponožky, chce bílé boty, takže si dokážete asi představit, jak ty boty vypadají, jako hnedka druhý, třetí den. I ponožky vypadají teda dost děsivě a jako z bílý, jako na ponožkách, ta špína prostě jako nejde, že jo.
A úplně si nejsem jistá, jak moc ho budu nosit, protože teda bílá je vražedná a vůbec netuším, co to teda udělá po prvním vyprání. A docela se toho bojím. No a stál teda 529 korun, no. Potom tady je věc, ze který mám hroznou radost a to už je můj oblíbený vágu styl. To je takováhle krásná vesta. A to je teda taky od přítele, nebo krásná. Ona je tady krásně otrhaná, tady je krásně otrhaná, tady je otrhaná, tady je otrhaná. A mně se prostě hrozně takovýhle jako vágusácký věci líbí, takže s tím mám strašnou radost, takže tím se tak nějak vyvažuje ten kabátek, ten bílej, za to 5 kilo. A tahle vestička je teda z Tilly Veilu, je to taková ta křivákovská, prostě je to takový ten, je to prostě rádoby křivák, ale bez rukávů, prostě vesta křiváková. Je taková krásně vyteplená, takže s kardigenem nebo s mikinou bude fakt krásná. A prostě se mi hrozně líbí, je šedivá, tady má ještě takovýhle pásky, s kterými si můžete tu vestu stáhnout, jako z každé strany. Když se zapne, vypadá moc dobře a mám z ní hroznou radost. No a stála teda po slevě 499 korun, před slevou stála 1325 korun. Uvidíte ji určitě brzo v outfitech, asi ji budu nosit jak pes kůži, protože se mi strašně líbí. Tak a další věc, kterou tady mám, ta se vlastně podobá tomu převozu, co jsem říkala, ale tentokrát už je to svetřík. Tentokrát už tomu říkám kardigan, protože to fakt jako by svetřík je. Koupila jsem si ho kvůli tomu, že zase potřebuju něco teplejšího, jako by přes ruce, přes ramena, ale nechci nosit zase svetry a mikiny pořád, protože je fajn, když z člověku je vidět i to, co má jakoby pod tím, a teďka na tohle počasí jsou kardigany úplně skvělý. Má to teda dlouhý rukáv, já ho nemůžu najít. Má to vůbec rukáv? Má to rukáv, má to rukáv, tady to má rukáv. Má to teda dlouhý rukáv, což je trošku škoda, protože já to všechno vyhrnu, ale na druhou stranu to bude dobrý. Protože kdyby mi náhodou byla zima, tak si ho můžu stáhnout, což je jako logický. Má takový to typický okraje tady, takový jakoby ležérní, ledabilý, takže když si to vyhodím z bundy, tak to tam bude takhle jako hezky plandat. Vzadu je to teda kratší, než byl ten přehoz, takže si myslím, že ten docela unosím. Mám ještě jeden takový podobný kardigan a ten je teda hodně tlustší, takže tenhle ten je na podzim a ten tlustší, co mám, ten bude na zimu. Ten kardigan byl teda zaměněný z 529 korun na 249. A přesouváme se k dalšímu kousku. Zase pro změnu z New Yorku. A to jsou takovýhle šaty. Takovýhle. Já nevím, jak to mám chytit, abyste jako pochopili, jak to jako funguje. Funguje to tak, že prostě to má jakoby vystřižený tady ty ramena. Vypadají na těle moc hezky, ale nějak jako musím říct, že si musím vykloubit obě ramena, abych se do nich dostala, jo. Já jsem teda scháněla L-ko, jenže tam byly prostě poslední SKMK. A proč asi, že jo? Protože to je prostě tak střižený, že to je prťavý, že všechny LK, jako což je třeba, jako dejme tomu, asi jako normální velikost zrovna pro tenhle ten kousek, byly prostě vybraný. No a já jsem si je zkrátka zkoušela a přítelovi se hrozně líbily, i s těma vykloubenýma rukama teda, tak se rozhodl, že mi je koupí. A oni jsou fakt jako moc hezký, když už to na sebe jako narvu, tak vypadají fakt dobře, ale opravdu teda to chce sebou mít rovnou ortopeda, aby vám potom ty ramena srovnal, tyjo. Protože narvat se do toho, to je teda šílenost. Ale výsledek stojí za to. Stály 399 korun. Pak tady mám další věc ze série těch, který už jsem si neměla nikdy kupovat. A to je takovýhle tričko z Tilly Veilu. Je zase takový, jak bych řekla, oversize, je to M-ko, ale je to trošku spíš jako L-ko, bych řekla. Nebo možná i XL-ko, jako je na něm napsáno New York fucking City. Stálo 199 korun, takže uvidíte ho v outfitech, určitě koukejte na Facebooku nebo na blogu, pokud vás to zajímá, jak to nakonec dopadne s ním a vůbec i s těmi ostatníma věcma, tak prostě tam jukněte. A pak se přesouváme další věci z Tilly Veilu a to je tahle mikina. Já jsem dlouhou dobu chtěla nějakou mikču nebo nějaký svetr, který bude jakoby
do Francie, tak trošku, že tam bude buď nějaký obrázek, anebo nějaký francouzský nápis. Viděla jsem jeden takový v HM-ku, ale to byla spíš jenom taková síťka se vystříhanýma nějakýma jako obrázkama přilepenýma prostě na prsa. A to jsem si říkala, že je jednak jako hrozně nepříjemný materiál a jednak, kdybych to vybrala, tak by to asi nedopadlo úplně nejlíp. No a pak úplně čirou náhodou jsem právě v Televailu objevila tuhle tu krásnou mikču a když už jsem chtěla něco, aby tam bylo francouzsky, tak co víc si přát, než aby tam bylo Parížitém. Takže jsem za ní hrozně ráda a stála pouhých 179 korun, takže nekupte to. Jinak ji plánuju k té růžové sukni, no a dál se uvidím, myslím si, že k tomu možná využiju ten přítelův kabátek, no tak když to prostě jukněte. Takže to je pro dnešek úplně všechno, já doufám, že jste přežili to, jak to bylo takový hektický, s osvětlením to taky není zrovna valný, no, právě pořád je pod mrakem, já tady nemám zatím jako žádný světla jako přímo na natáčení, ale doufám, že u toho oblečení vám to nevadí, u těch doplňků by to bylo horší. Budu se těšit u dalšího videa, příští videjko by měla být nějaká tagovka, takže se budu těšit a vy mi když tak napište nějaký komentář, co se vám třeba líbilo nebo nelíbilo, že to znáte. Budu ráda určitě za lajčík nebo odběr, nebo když se kouknete právě na ten blog nebo Facebook, takže já se budu těšit a mějte se, ahoj! To celý nakřivo. No. Very good. Thank you. Tak já teda jdu. Takže první kousek, který tady mám, nebo který tady mám, znova. To bude. Na webu. Teda, tak dneska je to teda jaj, to tragédie. Další věc vám bude asi tak možná jako to další znova. Dneska je to tragédie. Tak je to tragický. Tak jsem to teď znova. Ale ještě jednou. Takže jsem měla ještě jednou. A stálo.